Dobrý den, vítejte naživě. V tomto videu se podíváme na základní nastavení prostředí XBMC. Aktuálně ho ovládám pomocí kurzorových kláves, ale stejně tak ho můžete ovládat pomocí myši nebo dálkovým ovladačem k televizoru. Pojďme se ale podívat tady na to základní nastavení ve výchozím. Je to čistě anglické, takže to první, co uděláme, my si systém v rámci nastavení, tedy Settings, Appearance, International, vybereme češtinu. Tak, nemusíte dál nic dělat, stačí vybrat čeština a po chvíli se vše upraví. Další část, kterou budeme nastavovat, jsou doplňky. Doplňky jsou velmi důležitou součástí XBMC, takže se s nimi naučíte určitě pracovat. Tím základním, který budeme používat z velké nabídky výchozích, tak jsou XBMC Subtitles. Podtitulek je povolený XBMC Subtitles, no a my ho ještě budeme muset nastavit. V základu je tady nastavená angličtina, srbština, tady drobná chyba překladu, ale to nás trápit nemusí. My si nastavíme primární jazyk čeština, sekundární angličtina, no a třetí si dáme například slovenštinu. Potom ještě budeme muset přejít tady do služeb a už v základu je služba Open Subtitles, to je v pořádku, ale nepotřebujeme podnadpisy. A naopak si vybereme titulky. V případě služby titulky.com ale si ještě musíte zadat jméno a heslo pro titulky, protože někdy je nutné přece jen být přihlášený na titulky.com. Tady zkrátka přidáte jméno, tady přidáme heslo a je to vyřešeno. Dále ještě v pokročilých možnostech si můžete vybrat výchozí službu pro filmy a seriály, ale tady nemusíme skoro nic měnit, jenom si tady povolíme tuto položku, pokud nejsou titulky nalezeny, použije se další, tedy pokud se to nenajde na titulky.com, zkusí se na Open Subtitles a obráceně. Tak, to je nastavení titulků. A my, když jsme v těch doplňcích, tak si rovnou přidáme i další, ale ty už nemáme tady v těch základech, ty si budeme muset instalovat ze ZIP archivu. Máme tady tyto dva doplňky, to XBMC doplňky, jinak DMD doplňky, a my si musíme stáhnout, ale ty ZIP soubory, které budeme instalovat, ty jsou tady v sekci Downloads, a potom tady také v sekci Downloads. Oba dva doplňky dělají každý něco. Co se týče XBMC doplňků, tak ten má velmi dobrou nabídku tady těchto služeb. V případě DMDčka je to zejména i vysílání, stream a prima. Ve chvíli, kdy tyto ZIP soubory stáhnete, tak si je můžete takto krásně doinstalovat. Takže přidám první, už byl povolen. Přidám si i ten další. Tak, máme pěkně povoleny. A teď získáme doplňky z těchto balíků. Takže získat doplňky, máme tady ty dva. Ve chvíli, kdy na to kliknu poprvé, tak je to prázdné. Musím si vynutit obnovu. V případě XBMC už to většinou jede normálně, takže DMD po chvíli. Teď aktuálně se to synchronizuje, to občas chvíli trvá, ale ve chvíli, kdy se to správně načte, tak už budou k dispozici. Tak, máme tady doplňky videa, my si přidáme primu, takže klik instalovat, i vysílání, instalovat, no a když jsme tady, tak si k tomu třeba přihodíme ten stream. Podíváme se
Výš a vybereme si tady, si vybereme soubory online. Vidíte, že ty titulky, ty doplňky se teprve musí stáhnout. A když jsme tady, no tak si vybereme třeba seriály.cz. Potom je nutné ještě nastavit, v případě těch souborů online, tak si vyberu nastavení a mám tady tři služby. Já budu používat v podstatě jenom Uložto, takže tyhle dvě si vypnu. A v rámci Uložto si opět můžete zadat jméno a heslo pro premium účet a nebo nemusíte stahovat pomocí VIP účtu nikdy. Potom ale pochopitelně to není úplně ideální na filmy ve vysokém rozlišení. Tak to by bylo základní nastavení, nastavení doplňků. No my se vrátíme na domovskou stránku, už tady máme videa, doplňky, takže můžu takto si vybírat to, co budu vyhledávat, takže tady mám třeba Uložto, vyhledat. Tak to vyhledáme Enterprise. Klik. Teď ten plugin načte z Uložto tady tento kód, takže DUGF. Tak a už nám to funguje. Já si jenom tady pro jistotu stáhnu hlasitost. Ale vidíte, že aktuálně přehrávám přímo z Uložto bez problému. Pokud bych chtěl, pokud by to bylo například v angličtině, tak si můžu takto stáhnout titulky. Nastavili jsme si, že se to má stahovat z Open Subtitles, v případě by se to stáhlo i z něčeho dalšího. Takto si kliknu na titulky a titulky se stáhly a budou se zobrazovat současně. Jenom tady to video je i v češtině. Takže tady to trošku ztrácí smysl, ale funguje to. Pojďme ale zpátky na to nastavování. Můžete to už takto používat zcela bez problému, ale přece jen dá se to ještě trošku upravit. Takže my si teď upravíme výchozí obrazovku. Přejdeme na motiv, tady zapět na nastavení a úvodní obrazovka. Tady si můžete skrýt položky, které nebudete používat, takže já například skryju počasí, programy a obrázky. A XBMC budu používat pouze na hudbu a video. Potom ještě, co se týče zkratek, tak já si rovnou tady u videa nastavím, že chci mít tady i vysílání, jako druhé budu mít primu a jako třetí si dám soubory online. Titulky už jsou tady nastaveny. Tady je zkrátka to nastavení titulku. No a teď, když se vrátím zpátky na tu domovskou stránku, tak vidíte, že už je velmi jednoduchá a rovnou tady v rámci videa vidím už nachystané ty doplňky pro snadný výběr. Pak ještě si musíte přidat zdroje, v případě hudby je nebudu teď přidávat, přidám je v rámci videa, takže soubory, přidat video a budete si je muset přidat buď na síťových discích, nebo to můžu procházet i přímo přes Sambu. Takže jenom já tím, že to mám tady už namapované, tak já si tady připojím testovací ukázky a můžu si vybrat
jakým způsobem se to bude přidávat do knihovny, takže hudba, televizní seriály nebo filmy. Já ale knihovnu nepoužívám, takže už toto mě nezajímá. Mám tady ukázky a můžu něco pustit, takže si pustím video a jedem. Opět, pokud bych chtěl, stejně tak i tady si můžu vybrat titulky, tady žádné ale pochopitelně nejsou. Vidíte, že se titulky nenalezly a rovnou se mi nabídlo vyhledání na titulky.com, ale ani v jednom případě ty titulky nejsou k dispozici. Tak to tedy máme nastaveno XBMC, máme soubory, máme doplňky, systém je v češtině a je připravený pro používání.